život, kdo by nechtěl nový život. Já ti dnes prozradím jednoduchý trik. Každý další den je takovým malým novým životem a jako takovýho musíme prožít úplně naplno. Ten dnešní vlog bude o Andy. Andy je mladá právnička, běžkyně, kuchařka, sestra, ale hlavně je to digitální trenérka. A jako taková spolu s ostatními rozcvičuje a baví celou Českou republiku a Slovensko. Já jsem Andy poznal před 2 lety v roli sestry, běžkyně a kuchařky. Připravujeme běžeckou kuchařku prostě yes a dneska s námi tady vaří Andy. Andy je běžkyně, blogerka, ale prozradila nám na sebe, že začínala u baletu. Takže jak je to s tím baletem? Přesně tak. Začínala jsem s baletem, protože ten vám dá základ úplně do každého tance. Tak co jsme dneska měli na stole od Andy? Dneska jsem dělala hlavně recepty teda pro běžce a pro moje 2 malé sourozence, které tady s námi byly. A byly to banánové sušenky z chia semínky, v tom bylo trošku kokosu a různých zdravých věcí. A pak jsme pokračovali dýňovým krémem s chili a kořicí. Ten byl výborný, jako trošku málo soli, jako pro mě, ale já hodně solím. Já zase málo, Eda si to dosolil a pak mu to teda chutnalo. Tady máme sourozenkyni. Čeky, ahoj, to je Justinka, moje ségra. Ona se nám nevleze do záběru, takže já už zase pustím. Ale včera uběhla 5 kilometrů. Takže úžasný, gratulujeme, Justinko. A můj poslední recept byly chia lívance, který okamžitě zhotli moji sourozenci, takže na nikoho takže už to nezbylo. Takže ty jsi přišla, navařila pro rodinu a odejdeš. Ale Andy, já jsem tě tam ještě nechala. Cože? Já jsem tě tam ještě nechala, mě to nechutná. Ty jsi, to by to ne, ale musím říct, že celá ta sada všech 3 byla výborná. 2 roky uběhly od našeho společného vaření s Andy a ostatními z komunity Prostě běž. Určitě si zaregistruj náš YouTube kanál, pokud běháš, chceš začít běhat. Můžeš si také koupit naši běžeckou kuchařku Prostě yes a najdeš v ní 3 recepty právě od Andy. Za ty 2 roky, více než 2 roky, udělala Andy neuvěřitelný kus práce. Podívej se na její YouTube kanál, podívej se na její blog, podívej se na stránky fitandfabstrong.cz, kde najdeš fantastická, cvičící, zábavná videa zdarma. A já za chvilku budu mít živý Instagram, kdy se propojíme mezi Bruselem a Prahou a Andy nám řekne vše, jak to bylo, jak to vzniklo. Tak, čekáme na živý vstup s Andy. A docela se na to těším, protože jsem se s Andy neviděl několik let, od roku 2017, od podzimu. Tak jdeme na to, zapínáme živě. Krásný dobrý den. Krásné odpoledne, Eda Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž a zdravím celou naši běžeckou komunitu Prostě běž, všechny běžce a běžkyně tady z Bruselu, z Belgie a dnešním zajímavým hostem a dneska je 100% zajímavý host je... To je ona! To je ale super. Ráda, že můžu být tady, strašně mám z práce, ale jsem doma, takže jako nemám... Vrátila z Islandu, jestli si dobře vzpomně o Andy a mě osobně... ...o životě, o tom, jak se stalo nějaký publikum, který jsem pochopila, že chce tady... lidi začali psát, jestli bych nemohla vymýšlet boje a nejdřív jsme to udělali jako takový malinký prodějství, jak to zmáknem a nakonec se to nějak teďka to vrčí nějakým způsobem bral. Živý stream s Andy nebyl bez klopítnutí, to byl dynamický sestřih. Pokud se chceš podívat, jak Andy přišla o 14 minut později a podívat se na skoro celý ten Insta stream, tak bude tady na závěr tohoto videa. Já bych chtěl možná zdůraznit ten termín digitální trenérka. Já si myslím, že je úžasná doba, protože díky internetu, díky YouTube, díky všem různým aplikacím můžeme opravdu měnit svůj život, každý den, kdekoliv, právě díky možnostem internetu a díky lidem, jako je třeba Andy a celá její parta. Takže zkus změnit svůj život právě teď nebo třeba zítra.
a ti to běhá. Prostě běž. A Andy prostě byla aktivní před 13 minuty, to znamená evidentně... To jsem zvědavý, jestli bude mít lepší výmluvu než Richard. Andy. Tak, čekáme na Andy. Andy čekáme. Čekáme na Andy. Čekáme na Andy. Andy stále nepřišla. Andy je... Tak Andy, Andy, tak prosím tě, už se přihláš, jestli to zvládá. Já se zkusím tady. A tak. Tak, tak. Jenom zmáčknout tlačítko. Hele, máme Andy. No, to je sranda, chtěl bych být ukecaný, ale to není vůbec jednoduchý. Andy, to je ona, to je ona, to je ona, to je ona, 14 minut. Tak hele, omlouvá tě jenom to, já budu chvilku mluvit, pak budeš mluvit ty. Omlouvá tě jenom to, že jsi ženská. Kdybys byl, jo, jenom to, že jsi ženská, protože prostě dobře, no tak jako, hele, 15 minut, akademická minutka prostě, na ženskou se čeká. Takže dámy a pánové, vítám v našem živém vysílání po nějaké době, po nějakém čekání, vítám Andy z Fit and Fab, já to říkám takhle stále špatně. Andy, jak se máš? Trošku uspěchaně, ale super, jsem hrozně ráda, že můžu být tady s váma. Jak se máš ty? No ne, ale tak ty nám musíš říct, proč přišla jsi tak pozdě. Dobrý, jsem nevěděl, jak to zapnout. Já myslím, že mi přijde nějaké pozvání nebo upozornění. To no. Je moje úplně první živý vysílání, takhle s někým na půl. A za druhý mám strašně moc práce, ale jsem doma, takže jako nemám žádnou omluvu. Jo, tak to je takový ten klasický prostě ženský přístup, pořádku, já budu šovinista dneska a začneme hned. My jsme se dlouho neviděli, my jsme se viděli někdy v listopadu, v říjnu v roce 2017. Já musím naší, mé komunitě prostě věřit, že Andy je jedna z autorek naší publikace Prostě Yes. Jsou tam tři její fantastické recepty, už si nespomínám jaké. A od té doby jsme se neviděli. Ty jsi mi tehda vyprávěla, že jsi se vrátila z Islandu, jestli si dobře vzpomínám. A že studuješ nebo už si dostudovala práva a že máš takový svůj malý projektík, malý web, který se roztáhl do té velké šířky, který v podstatě dneska můžeme v celé České republice sledovat. Takže je to parádní, že jsi tady a zeptám se tě rovnou, kdo je Andy? Tak Andy je vlastně úplně obyčejný člověk, který se rozhodl, že dá dohromady partu lidí a budou spolu dělat takovou fitness věc, teď už je z toho vlastně taková fitness komunita. Naším snem je rozhýbat tuhle republiku, částečně i Slovensko, takže dali jsme dokupit cvičící videa, spoustu různých rad typů, jak zdravě žít, jak zdravě nejen cvičit, ale i se stravovat. A snažíme se mezi lidi šířit trošku pozitivnější náladu, chuť do sportu. To je ta tvoje komunita. To je ta tvoje komunita. Kdo je ten důchodce? No, tak já se... Dávejte se nějaký normální dotaz, jo? No tak ještě pokračuji a potom vysvětlím, kdo je ten pán, jo? Pokračuji a vysvětlím toho pána potom. No to je tak v podstatě všechno. Přes den jsem právník a večer si tady hraju s tou komunitou, takže to je vlastně vše. Tak, já odpovím dámě, slečně, paní, ten pán důchodce tady se hlásí z Belgie, já jsem v Bruselu, zavřen v karanténě, ale není to tak, že bych tady zůstal viset, ale já tady žiju s rodinou na střídavě mezi Českou republikou a Prahou už několikátým rokem a my jsme se s Andy potkali v rámci jednoho takového projektu, který se týkal svým způsobem běhání a stravy. A já dneska v České republice provozuji takovou internetovou komunitu, která se jmenuje Prostě běž, která je o těch pánech a o těch dámách. My se totiž s Andy míjíme jako generačně, a teď myslím jako generačně, protože já organizuji běžecké kurzy pro úplné a věčné začátečníky, které jsou zdarma, vždycky na jaře, na podzim a v lednu. Těch se účastní opravdu tisíce lidí. V tom dubnovém kurzu dneska běhají 12. den, tak je 2030 účastníků. A jsou v České republice, jsou na Slovensku, pár jich je tady i v Belgii, jsou ve Spojených státech, je to prostě onlineový projekt.
Ale proč neznáš toho pána, je ten důvod, protože účastníci toho kurzu jsou většinou ti zkušenější. A mají tu životní zkušenost, to znamená, většinou jsou to dámy, které jsou staré mladé. Takže asi tak. Takže to je pán, ale tenhle stream je o Andy. A mě osobně zajímá, já tady ani nebudu dávat tu konkrétní otázku, vlastně jak za ty dva roky vlastně byl to projekt, byl to plán, nebo to vzniklo živelně? Teď myslím Fit and Fab. Jak to vlastně, jak to vy vyslovujete? Česky, anglicky, nebo jak to je? Úplně jedno, Fit Fab nebo Fit Fab, jak jasně, každý chce. Jasně. Tak jaká je ta historie? Živelná, byl to plán? Nebyl to vlastně vůbec žádný plán, já jsem původně psala jenom blog takovej o zdravém jako životě, o tom, jak se stravuju. Dávala jsem tam nějaký tipy na různý fitness videa, který lidi můžou cvičit, a na základě těch se mi vytvořilo nějaký publikum, který jsem pochopila, že chce tady nějaký lepší cvičení, kvalitnější třeba v češtině. A tak mi lidi začali psát, jestli bych nemohla vymýšlet nějaký jako svoje videa, nebo si najít nějaký aspoň v češtině, který by lidi byli schopni odcvičit. V Česku jsem žádný pořádně jako pěkný, nebo který by se mi líbili, nenašla, tak jsem si vytvořila svoje. A nejdřív jsme to udělali jako takový malinký projekt, že jsme jenom vypustili prvních 6 videí, jako první ten Fit for Strong program, a nevěděli jsme úplně, jak to dopadne, jestli to lidi vůbec nějak vezme, jestli já nevím, jestli to bude vypadat jako úplná blbost, že je to neprofesionální, nebo že tam prostě na ně moc řveme. Takže jsme si nebyli úplně jistí, jak to zmáknem. A nakonec se to nějak mezi lidi docela rychle dostalo. Vlastně i díky tobě, díky všem lidem, kteří nás nějakým způsobem podporovali, se to nakonec do světa dostalo. A teďka to frčí nějakým způsobem dál. My ani nevíme, jak vydáváme různý knížky, e-booky, děláme různý offline akce, vlastně i budoucí tréninky teďka, takže už je toho fakt hodně. Ta komunita nám vlastně skoro jako roste přes hlavu, ale je nás jako v týmu víc a víc. Každý rok někoho vždycky nabíráme a myslím si, že to teď nějakým způsobem zvládáme, kočírujeme a snažíme se to posouvat pořád dál. Běháš? Běhám. Nejsem teda teďka v žádným závodním, nějaký závodní přípravě nebo v něčem takovým, ale já běhám hrozně ráda, jen tak jako bez hodinek, bez mobilů, čistě jenom si probětat hlavu. Že nejsem ten typ, který by se snažil o nějaký zrychlení, je to lepší, který by se snažil... Já jsem si sundal mikinu. To bude ono. Tak to bude určitě tím. Dobře, tak jedem, no. Snažíš se běhat... Přesně, mě prostě běhání baví a většinou, když sedím 10 hodin v práci, tak prostě pak je mi strašně příjemný si jít prostě ven vyběhat. Takže nejsem vůbec takovej ten z těch lidí, který se snaží být rychlejší, snaží se být lepší, je naštvaný, když se mu neběží dobře. Já jsem prostě spokojená vždycky, protože vždycky běžím pomalu a děláme to prostě radost. Chodím běhat ne kvůli výkonům, ale protože se prostě absolutně jako pro větra. Jaký je tvůj běžecký trik? Asi zpomal. Když mě něco jako štve, nebo když mi něco nejde, píchá mě v boku, něco mě bolí, tak si prostě zpomalím. Nesnažit se lámat rekordy, nesnažit se trhat všechno, nesnažit se být prostě takovej ten na něčem hrozně jako pět. To mi přijde v běhu hrozná škoda. Přijde mi, že pak lidi koukají jenom na ty výsledky, koukají jenom na ty, jako, co si vysnili, co si vybásnili, vycílili, a nemají pak vlastně radost z toho samotného běhu, nemají z toho ten požitek. Takže někdy se prostě snažit vyběhnout jen tak, bez telefonu, bez hodinek, a je to mnohem příjemnější. No a vedle všech ostatních aktivit i Andy zůstává i nadále u běhání, aby si vyčistila hlavu. Co ty? Byl jsi dneska běhat? Prostě věř.